My tam vás, milí býci, u výkladu, co vás čeká v říjnu. Tak jo, jdeme na to. Měli byste ale přehodnotit nebo zkontrolovat svoje plány takový, ty, na který se máte zaměřit, ty, který mají opravdu pro vás hlubší význam vaší budoucnosti a který mají pro vás hodnotu. Nejenom teď, ale i do té budoucnosti. Tam byste mohli získat i spoustu nových nápadů, spoustu nových kontaktů, větší seberealizaci a větší i peněžní přínos pro vás. Takže byste měli, když už tady máte ty své plány, realizovat takové plány, které pro vás budou jakoby více prospěšný i, pro tý, i do té budoucnosti pro vás. Některé plány totiž pro vás můžou být kontraproduktivní. Tomu se máte vyvarovat. To je zvláštní informace pro vás. Nemáte rozjíždět moc plánů. Taky ale máte více tendencí dávat lidem najevo, že víte, že někteří lidi ve vašem životě s vámi nehrajou tak úplně čistou hru. A že by vás chtěli zneužívat pro svoje potřeby, pro svoje prospěchy. A tím lidem to budete dávat nějakým způsobem najevo. Že vy o tom vlastně jakoby víte. Že vy už nejste tými naivními hlupáci, tak, jak si některý lidi myslí. Ono to taky ve vás vyvolá ta situace, která se v nejbližší době v tom říjnu pro vás jakoby stane a uděje. To vás jakoby k tomu jakoby donutí vás to vidět lidi taky takový, jaký opravdu jsou. Bez nějakých iluzí, bez nějakých přetvářek. Jde o to, že když vy sami sobě nebudete vytvářet iluze, tím se vám otevřou oči a ty lidi, se kterými spolupracujete a jsou ve vašem okolí, tak je uvidíte úplně jinýma očima bez těch iluzí. A budete mít opravdu velký tendence jim to jakoby nějakým v kontextu jakoby sdělovat. Každý si samozřejmě najde vlastní způsob, jak tohleto svýmu okolí jakoby dá, jakoby prostě najevo. Ale je to jenom o tom, že si bráníte svoje zájmy, to, co je pro vás důležitý. A to jsou vlastně, to souvisí i s těmi vašimi plány do budoucna. S projekty, s plány. Chcete taky víc, aby se lidi kolem vás více osamostatnili, aby nebyli na vás tak strašně závislí a neházeli na vás takovou tu velkou zodpovědnost za ty jejich životy. Vlastně to, co jste vlastně pořád jakoby přijímali, tak v tomhle, v těch těžkých jakoby energiích s těma lidma už jakoby jet jakoby nechcete. Není to o tom, že tím lidem nechcete pomoct, ale už si dobře budete rozmýšlet, komu budete pomáhat a kdo vám opravdu za to stojí investovat tolik námahy a energie. Protože nacházíte hodnotu i sami sobě. A chcete, aby tuhle tu hodnotu lidi ve vašem okolí viděli. Je to takový více realizování a projevu sami sebe.
No, já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.